po straně, pojedu tu celá mě uhojila. Pomazaný až, Mazarini má velký ambice, hlavně v kalu rudy a kritice. Pomazaný až, Mazarini má velký ambice, hlavně v politice a v kritice. Tak už pojď, vole, pojď, vole, vypocit mě, pičo. To je, vole. Já mám chvíli. Jak na modnou chvíli, vole, pojď. Znám její věci, kde na hajzlíku, dělej politiku, píšou kritiku, asi za planou, dlouhou stranou, veď jsem vás na bokandilci, teď černý bílci. No, no, no. Co je, vole? Já mám sladíš, kurva, to se pitká, vole. Tak když jsme ho vlaje... Velkomé, víš? Je? Co to je?